druhém kruhu. První vzájemný zápas v téhle sezóně hrála obě mužstva 26. Rodina, rodina, ty vole. Nabídlo, skoro bylo bezbrankové. Střely na branku, teď jedna byla pro Teplice, takže ani nebylo moc momentů, které by to bezbrankové skoro mohly změnit. Tak snad se dnes nějakých gólů dočkáme. Vátala jeho autové vazování, Olomoučky už se dostávají na polovinu soupeře, i když González zacouval hezky pěkně zpět na vlastní Gonzáles.
se těsně před odletem na lednový je příbramku Baltaka zranil. Měl problémy s rukou. Tedy chytal Jan Stejskal. Dnes už v Hradce znovu slovenský golman. Tyžany v problémech a možnost pro Kytila, píská fauna na Pavla Gonzálese. Mareček byl podle rozhodčího Černého až příliš úrazný v souboji se španělským záložníkem. Kapáně hraje Navrátil.
otec správný rozhodnutí nám poslat 22. půjdního rozhodnutí, protože české meco se opravdu dařilo. Pět branek. A tu šestou už přidal jarní část. Hráčů v lize Aloj Zvička. Se
končí. Možnost pro Brighteho, který umí vystřelit. Thank you.
Thank you.
ambice mají? V téhle sezóně na svém kontě vůbec nejméně střel na branku soupeře. Dnes se tak trochu ukazuje proč. To bylo boční dní střílet, umí